Takže čabas lidi, mé jméno je Kompost a já vás vítám u mého dalšího videa z hry Minecraft. Tentokrát budeme natáčet ze serveru Unioncraft. Je tady 50 slotů a jsou tady skákačky a jiné eventy. Je tady sice warp doly, kde je železo, kámen, prostě ještě nějaký věci, že jo, kvárc. A tamhle na konci jsou diamanty, tady je uhlí, ale to my vůbec používat nebudeme, takže to je jedno. Ale majitel je tady nějaký Dominik Hašek, myslím, někde to tam psali. Já ho teda absolutně neznám. Toto je nový server, nebo nový server. To není sembra. Aha, to se musí koupit. Ale to je nějaký Oscar. Tak počkej, no, takže tak. A my se do toho pustíme. V dnešním díle jste si mohli možná všimnout, že půjdeme do eventu. Event. Teď vidíte jeho Skype, já ho na Skypeu nemám, já se tam dál nebudu. Možná mám, ale ne, nemám. No, tak jdeme do parkour. Jdeme do profi parkourky, protože jsme, co, profesionálové. Takže my to dáme v pohodě. Aha, no, tak nedáme. Tak. Já bych šel na jiný event, ale tady moc teď není lidí. I když je odpoledne, tak tady moc lidí nechodí. Určitě dám IP do popisku. Kdo by si chtěl se mnou zahrát, tak klidně může, ale skypovat s ním nebudu, opravdu, že ne. Ani natáčet, nic takového. Já nic takového s váma dělat nebudu, to se jako omlouvám, ale... Ale... Ježiš, nevím ani, jak se tohle jmenuje, www. No, hop, no, skáky. Tak. Hop. No, hop, skoč. Tak. A nevím, asi tuto skákačku dáme, ale rozhodně si dáme pár pokusů. A tohle nevím, proč to tady furt je, když to nemá ani cenu přesto skákat. Mě štve ten speed, že tohle vás naspeeduje. Jako neštve mě to, je to dobrý, ale pár lidí s tím neumí. Tak. No. Tady dáme. No, skoč. Hop. Ne, tam nebudu riskovat. Tam hop. Musí být tak nějaký profík. Ale jak jsem tady včera koukal, tak jsem tady skoro nejlepší z těch parkouristů. Protože nikdo to tady fakt opravdu neumí. Jenom tenhle. Čím? To si děláte ze mě srandu. Mohli bychom pak jít paintball si zahrát. Ale nejdřív tohle chci zkusit. Skákat. Je tady Skyblock, pak tady je Paintball, Survival Games a takovéto hry. No vlastně minihry. Ještě jednou vám říkám, doufám, že se vám tato série bude líbit. Mně se na tomto serveru zatím líbí. Nejsou tady jako nějaký neslušný, takže dobrý. Jak to tak vypadá, tak majitel není jídlo, teda jídlo, ježiš, já jsem chtěl říct, majitel není jídlo, ne, majitelovi není dítě vlastně, podle mě, protože jako, nevím, pochybuju, že by takovýto dobrý server postavil dítě, hop, a on taky spadne. Tak. Ježiš, to byl lag.
Tak dáme si poslední pokus. A pak půjdeme na něco jiného. Na tomto serveru já nevím nějak ze stavění. Někdy to... Ježiš. Teď jsem... Tak ještě jeden. Poslední pokus si dáme. Protože teď jsem nedržel mezerník. Nebo nedržel mezerník. Já jsem to prostě teď udělal na schvál. No vlastně nevím. Prostě jsem pustil... klávesu. Ne. Jo, neměj zaplej caps lock. Jako nemám zaplej. Save video. Dobrý. Jo. Aha, takhle zase myslí. Hop. Hop, hop. Tak. Hop. Hop. Hele, bez like už zdraví do videa. Tak jako děkuju, že zdravíte. Ale asi mě tady nikdo nezná. Ale to je jedno. Co to je ty čísla tam? Tam někdo má 0, 0, 0, 0, 52, 8. No, no, nevím. Hop, hop. Ježi, já jsem viděl slime. Ne. Tak. Opa, to není. Tak na to štvám. Palajave. A jdeme na to. Tak, mohli bychom si zahrát teda paintball. Ale my půjdeme na easy. Na easy, což je, to je opravdu easy. No, nechci to zakřiknout, ale tohle je nějaká divná úplně cesta. Hop, asi mám jít tudy. Při tady nic není. Ale třeba tady je checkpoint, možná, že by. Kit? Ježiš. Co to bylo, ale teď to byl nějaký lag. Radši na to se toupat už nebudem. No a kam teď? Tak já jdu sem. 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 A sem. A sem. Tak. To bychom měli. No. Tak, teď skočím sem. Víš, pohej nahoru, jo? Tak, jsme tady, ale tohle teda opravdu nevím. Kam teď? Tam je nějaký... No a tohle nevím, jak to mám jako udělat. Teď já chci dolů. No, a jak to mám sakra províst tohle? To nejde, to musím nějak naprostřed přijmout. Můžeš se na mě po a vovovo. Ano. Nebo jo. Tohle je nějaký divný. Tak, ježiš, taky nemůžu. Taky nemůžu. Tak se... Ježiš, tak se na tebe portnem a pak půjdem do eventy. Uvidíte minigame nějaký, co tady Call of Duty, Skywars, nějaký pozemky. Oh, tady bydlíš, jo. Dobrý. Jú, to jsme na diamanty. Díky. Děkuji. Ok, tak dík. Já se hned jdu udělat nějaký brnění. Tak. Je. Takhle. Tak. Máme brnění.
Takže děkuji. Jdu skákat. Jdeme skákat, takže warp event. Na easy teda nepůjdem, pojdeme na normál. Hop, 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 hop. No, to nešlo. Pam. No, to už samo nemůžeme. Když mě připadá, že tyhle skákačky jsou těžší než tamty. Hop. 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 Ale tady teda nevím. To mám jako nějak takhle. Jo, máme to tak. Ups. Hup. Jup. Aha. Tak, jump. A teďka máme. A se sem. Tady je něco napsaný. A co tam je? Tam je heal. Tam je heal? Tam já nechci. Cože? Tak a mám jí teda? No, nevím. Rozhodně jdeme... Jdeme znova. Tak. Tady. Teď hup. Hup. Ups. Jo. Tak. Hopí. A sem teda nejdem a... Jo. Ale jak to mám asi dát? No. Každopádně jdeme paléve. My to prostě nedáme. Jdeme harda. No tak hard to bude asi ještě těžší, ale... Ale docela to zatím nevypadá. Teď jsem si co spadnu, ale to je jedno. Tak. Hop. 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 A teď sem takhle hups. Hup. Tak. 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 Ještě sem hup. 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 Ne. Tak. Hup. Hup. Tak, hop, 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 ježiš, ne, tohle jsem na něj dělal. Tak. Tohle, takhle, a jo, aha, tam se mě dojde. Nebo ne, já nevím. Tak, bude mluvit asi trošku nahlas. Nahlas, jeden. Jo, najednou jsem to měl dát. Takže hop. Hop. Tak. Tak. Hup. Tak. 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 A teď tohle nevím, jak to mám udělat. Dobrý. Už jsem na to přišel. Tak. Co to je? Musím nějaký jméno. A skočíme sem. Jeden, dva, tři. Teď už se nepropadl. Tak. Hop. Aha. No, tak tohle nedám. To si děláte srandu ze mě, ne? Hop. Tak, opatrně. Opatrně. Hop. OK, a teď kudy? No, zkusíme to vzít tudy. Hop. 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 No, a teď kam jako? Půjdem sem, sem, sem. Shit. To se dělá ze srandu. Až bude tak daleko.
OK, takže parkour, no profi, hard. Zkusím ještě ten profi. Ten šel docela, i ten hard šel, ale normál a easy. Jako to by mě trošku prohodit. Vím, že tohle je taky těžké, jo, ale nevím, nevím. nevím. Ví, tady, pojď k nám, no. Tady jsem. Tady. No, poběž. Dobrý. A dá se tady zablokovat teleportace, což je super. Kterou si my necháme, jak je. Buď ji máme zablokovanou, nebo nevím. Nebo ji máme normálně, jak tam byla na začátku. Tady. A ty creeperové. Creeper. No. Doufám, že neslyšíte můj mezerní. Jo, asi slyšíte, když takhle to, ale takhle, když teď skáču, jak to asi neslyšíte. No, hop, hop, hop. Tak, teď hups. Hups. Tak, opatrně. Opatrně. Tak, tak. Tak, tak. Tak, hop, hop, hop. Ježiš, tady jsme zatím ještě nebyli, ale jdeme to zkusit. Hup, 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 super. Teď nevím, teď to asi nedám. Jo, já to dál, tak to jsem borec teda, no. Ježiš, to si děláte. Oh my god. Tak jdeme znova, znova. Jo, jsem profík, musím to dát, jako to je úplně lehký, to jenom děláme, se vůbec nesnažím, jako jo, vůbec se nesnažím, ale opravdu vůbec se nesnažím, teď to úplně rozsekám, jo, teď jako, já si dělám jenom srandu, že neumím tohle prostě skákat na Union Craftu, to je úplně lehoučký, to je jako, asi jste si někdo mysleli, že já neumím skákat, tak jste se krutně pletli, já jako to jenom dělám, že jo. No. Takže se teď budem snažit to dát, ale je tady strašně málo lidí. Jsem tady já kompost, až 00198, než bych to všechno přečet, tak už je... Jo, já nevím. Tak už je za mě papež. No. Hup, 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 hop, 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 hop. Tak, teď skočíme sem. A tohle musíme dát. Hop. Tak, opatrně, ně. Ježíš! Ne! Jdeme naposled. Naposled zkusíme se tam dostat. A co tam dělal? Ježiš. Nespavnujte se tady dovnitř. Tady nemáte co dělat. Tady je parkouristické území. Tak. Hop. No, kde je cíl vůbec? To jo, ani nevím, kde je cíl. Někde bude tady. A teda ani nevím, co za to dostanu. Vím jenom, že tady je parkour, který je super. Já miluju servery, který mají super parkour. Stejně mě štve, že nemám Optifine. Ten by jsem chtěl. Chtěl bys jim Optifine. Je úplně šupel. Ti fajně šupel. Ježiš, ne! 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 Já jsem to...
Válem dál! Oh my god! Ne! No. Jdem ještě na harda. Ještě budem chvilku natáčet. A ještě musíme něco dát prostě za tohle video, já jsem profík. A to jsem se jako profík teď jako snažil. No vlastně nesnažil, jako já to jenom dělám zase. Takže čus. Já už končím.